Zdar lidi, teďka nebudu natáčet video na League of Legends, ale budu natáčet video na World of Tanks. Jak vidíte, mám tady krásnou IS-6, velmi krásný tank, těžký, 8-čkový, 1550 životů. Tak, máme tady pěkný vybaveníčko, tam to se mi jako vůbec nelíbí. Ok, to je tady. Toto je to. Držíte nábud a málo piči. A to je jedno. Takže se jdeme na to. Teď vám ukážu jenom, kolik můžu konverzovat zkušeností. 27 000, jestli mi někdo ptal taky. A dobrý. Tak si jdeme toho. Jdeme do hry. Připojujeme se. Dáme si na to pak nechci zase nějaký podávat strašně dlouho, to než nereví. Tak, se to nahrává a do prdele. Děláte jako fakt prdel, ne? Proč máme tolik těch objektivů a proč oni mají tolik objektivů? Cože, devítky? Jo, dobrý. Škála. Kurla. Nice. A bojím. To bude zajímavý souboj. Jo. Doufám, že mi přejete palce. No, tajemno. Já nevím, kam pojede, to je vlastně náhodou. O, to je kanon. Ty krvá, to bych chtěl mít na to první. O, nie. To je kanon. To a ty. A je strojka, to je taky fajn. Máme tady Čecha, Pauli. Pozdravte do videa. Pojďte, pozdravte, tam byl jeden Čech, asi nechci zase. Pozdravte do videa, abych byl. Objektiv 44. Tam byl like walls. Pozdravte do videa. O, tady už se fajčí. To je dobrý pozdrav. No to je. To nepozdravím už. Nevadí. Hlavně, že bude nějaká posledovanost. Doufám. Leopardí objektiv. 2-0. Hej, my to dáváme. A nějaký borci tady mají. Je strojka objektiv. 703, no dobře. Oh, bitches. Toto je tak zase brantiva. 1920 HP. Sídláte země jako co? Maskováců si dělej. Jo, Kaštan si umělej kukuč. Odrazila se.
Hajzel. Díky. Střela neprorazila. Vylez, hajzle. Tady tam střílí. Tak to. Hajzle. Hajzel. Neprorazili jsme pancíř. Jeden z našich pásů je poškozen. Máme je. Prosíte. Nemůžu procent. Je po nich. Najděte další cíl. Kurva. To je za borca, to je nějaký cheater? Se nedá. Ne. Idiot. Hovado. Što si mi sad live dole. A. Mi daj jednu ranu, ne? Stos. Dole. Yes. Teď se nám poštěstilo. Yes. Dobrý. Hajzel. Potem. Nic. Ty důmů, vole, jeď. Jde. O, to musí. Dostali to. Zasáhli nám pás. Jeden z pásů je rozbitý. Nějaká piča. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Ano, Tady chodíme. Všichni okamžitě ven. Papi. Píča. The fuck? Takže tohle bude asi ten konec. Jo, to bude konec. Tohle bude konec téhohle videa. Tady mám ještě ty 34. Krása. Tohle je konec tohoto videa, takže já se s vámi loučím. Mějte se fajné a čabas.